Dobrý večer, dobrý den. Myslel jsem, že se s tím kloboukem uvidím, ale stejně se nevidím. Tak, k písničce Slněčko napsalo komentář a tam byli smíšci a pak tam bylo doktor byl té dobroty, změřil moje teploty a v té písničce je změřil moje hodnoty, ale to mě dovedlo na nápad, že vám řeknu, jak mě měřili teploty. To bylo totiž první moje vědomé setkání, že jsem uvažoval o příčetnosti zdravotnického systému. To bylo tak. Možná, že mladší z vás už to tak neznají, ale my jsme měli vždycky rtuťové teploměry. Ty se sklepaly, pak se to vložilo, a pak za nějakých pár minut se to odečetlo. A já jsem přišel na to, že stejně jako se dá sklepávat dolů, tak se to dá sklepávat i naopak. Ne švihem, protože tam by mohl mít člověk hned 40 nebo tak, ale poklepáváním na ruku, tou hlavičkou toho teploměru, že se dá naklepat taková teplota, jakou člověk chce. A to jsem pak praktikoval roky, v podstatě, abych nemusel třeba jít do školy a mohl se doma věnovat něčemu smysluplnějšímu. Ale asi jsem to s tou četností přeháněl, protože mě pak, to mi bylo asi 13, mě poslali na pozorování do nemocnice. A to pozorování trvalo asi 10 dní a sestávalo v podstatě změření teploty. Znovu vždycky mi přinesli teploměr a pak za pár minut si pro něj zase přišli a já jsem mezi tím si udělal tu teplotu, kterou jsem chtěl. Ale mělo to takovou stinnou stránku, protože oni měřili teplotu i někde vzadu, ten já neviděl. Jenom jsem věděl, že tam byla vždycky nějaká sestřička na bobku, jako seděla a měřila a tam jsem neměl možnost zasahovat a pak s těmi hodnotami odešla a že zase do příště. Když to pozorování bylo uzavřeno, tak mě propustili a dali mi nález. Ten vlastně nebyl určený mně, ale myslím asi obvodnímu lékaři. Ale já jsem si to šikovně rozlepil a přečetl jsem si to. A to bylo dlouhý. A ani jsem to nečetl celý, ale v podstatě z toho vyplývalo, že jelikož se jedná o povrchové teploty, a ne o hlubinné, takže to souvisí nějak s centrální nervovou soustavou a pak byl ještě takový návrh na nějaké medikamenty, které by to měly dát do pořádku, to byl nějaký diazepam, myslím, nebo tak něco. No a to bylo tedy poprvé, kdy jsem si vlastně říkal, ale tak já simuluju teploty, no. A oni mě pozorujou 10 dní, aby tomu přišli na kloub, o co se jedná. A nejen, že to na to nepřijdou, ale ještě jsou schopni sestavit takovou účinnou diagnózu, jako že vědí, čím to je. A ještě navíc mi jsou schopni předepsat nějaký medikamenty, které to mají dát do pořádku. Takže to s tím, takže vlastně nic nevědí, ale nedají to na sobě znát, dělají jako, že vědí. A takže to s tím stavem toho, co vědí, vlastně nemůže být tak, jakože vlastně nic nevědí. No. Takže to bylo první takový vědomí, když jsem o tom uvažoval, jak to vlastně je. A to jsem ještě netušil, s čím se setkám v dalších desetiletích a v dalším století a dokonce v dalším tisíciletí. Tak a s tím se loučím zase do příště.
teď nevím, kde jsem to vypil.